Ahoj, máme tu další video a tentokrát budeme vyrábět dětskou postel. Celá konstrukce postele bude z KVH, což znamená kvalitně vohoblovan hranol. Sice u nás se ujal název KVH hranol, ale z podstaty věci to zní trochu divně. KVH je totiž z německého Konstruktions Wollholz, což v překladu znamená konstrukční dřevěn hranol. Pokud tedy říkáme KVH hranol, říkáme konstrukční dřevěn hranol hranol. V USA neznají KVH pod označením KVH, ale koupíte tam SST, což není označení pro Super ST Ford, ale je to opět to samé co u nás. Akorát tomu říkají Solid Structure Timber. Pro úplnost ještě zmíním, že existuje BSH neboli BSH hranol, což znamená bitumenem spojený nebo slepený hranol. Německy je to potom Brettschichtholz. No dobře, nelepí se to bitumenem, ale melaninovou pryskyřicí. A je to více lamel, které jsou slepené k sobě. Mezitím, co tu probíhal poučně vzdělávací výklad na téma zkratky pro dřevěné hranoly, pustil jsem se do zmenšování 6-metrových KVH hranolů. Na začátek malé upřesnění. To, že to bude dětská postel, neznamená, že to nemůže být 2 metry dlouhé a 120 cm široké bydlení. A proč bydlení? Uvidíte sami. Takže jsem si nahrubo nařezal 2 dvoumetrové kusy a pak je přesně dorovnal na pokosové pile. Sice je pila s pojezdem, ale dílna nemá 6 metrů, tak proto musím základní krácení provádět venku. V dalším kroku jsem si připravil 2 kusy o délce 120 cm a pak přišla ke slovu matematika, která mi to opět spočítala. Tak si vysvětlíme, jak mi to ta matematika zase spočítala. Dolní hranol je pro pravý úhel, horní a boční tam budou a bylo nutné udělat rám střechy, aby to mohlo stát v podkroví pod šikmým stropem. Na místě jsem změřil sklon stropu a nějak jsem zapomněl, že když strop je pod úhlem 50 stupňů, musím odečíst to, co mi zbývá do 90 stupňů. Takže místo, aby špička střechy končila ve výšce zhruba 170 cm, bylo to vysoké asi 210 cm. No, vše jsem takto sestavil a slepil, ale vrtalo mi to hlavou. Tak jsem pro jistotu poslal depeši na místo činu, aby provedli ověření špičky. Po zhruba 2 hodinách přišla odpověď a následovalo rozebírání a předělávání na správný úhel. Naštěstí to bylo blbě tím lepším způsobem, takže hranoly šly zkrátit a znovu použít.
It's like my face was on a poster. Takhle to dopadá, když člověk potřebuje udělat vodící kolíky a nemá domino. Ne tohle domino, to druhý, od Festoolu. Gonna make no promises if I stay.
trick up my sleeve. Je to správně, tak jak to má být, aby se to pod ten strop vešlo. Tak teď už jenom slepit, sešroubovat a počkat do dalšího dílu, než to zaschne a tam se podíváme, co s tou postelí budeme vyvádět dál. Díky, že jste dokoukali až do konce, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího dílu.